Tak, dámy a pánové, jsme ve Smith Toys ve Vídni. Jak vidíte, tak želváku tu moc nemají. Koukneme na Transformery. Já bych chtěl toho Slayera, ten nekrátný. Jak vidíte, tak Siege je tady jako v hojném počtu. Nějaký Bumblebee. Mají tady mimochodem Alien Queen pro děti, malý. To je zajímavá série. Pak ještě z Bumblebeeho nějaké figurky. Fortnite. Z Fortnite je tady toho nebezpečně mnoho. Celá sekce. Ale co mají tady? Mají tady Spinosaura z jurského světa, dámy a pánové, a Tarbosaura. A Baby Blue. A Sokusoura. A obřího Velociraptora. Ten je hodně brutální, ale jak vidíte, mají tady i Konga ze Skull Islandu nějakýho. Ale ty dinosauři mě hodně dostali. A obří Godzilla, dámy a pánové. King of the Monsters. Tak tohle to jsou věci, které jsem u nás tak neviděl. Maska Godzilla, další Godzilla. Jsem v pokušení něco vzít. Krom toho, že už jsem vzal tady mrskacího Magikarpa. Star Wars Black Series. Tak milí diváci, jak jste mohli vidět, navštívil jsem Smith Toys ve Vídni. Bohužel jsem neměl dostatek času, abych se vám pořádně porozlínul, takže to video je takový útržkový, je rozsekaný a kolikrát se tak k těm věcem nevyjadřuju, natočil jsem, co jsem mohl, bohužel jsem nestihl ani udělat pořádně fotek. Naštěstí, jak jsem tam procházel, tak samozřejmě jsem i něco nabral. Nepočítal jsem, že toho vezmu tolik, ale jak se říká, když už tam člověk je, tak by měl vzít to, co potřebuje, jinak pak toho bude litovat, že to nevzal. A upřímně říkám, že tohle je zásoba na delší dobu, takže předpokládám, že třeba v příštích měsících toho tolik nenakoupím, že se mi ty peníze zase budou zpětně vracet. Takže co jsme tam pořídili, no, co jsem tam pořídil, tak jak jste mohli vidět ve videu, byl jsem tam nadšený z takzvaného flopping Magikarpa z Pokémonů. Jedná se o věc, kterou scháním už strašně dlouho, už asi rok a půl, a strašně se mi to hodí zároveň ke kostýmu Raketáka. Tahle ta věc má v sobě motůrek, který umožňuje, že jakoby vybuduje, prostě když do něj plesnete nebo hodíte na zem, tak se už začne mrskat. Tady dole má vlastně zip suchý, který když to otevřete, tak tam máte to zařízení a můžete tam pak vyměnit baterky, takže to není, že když to jakoby tomu dojde šťáva, takže to můžete zahodit, jo. Mimochodem, tahle ta věc stála nějakých $20, ta kecám, 20 liber, což je v přepočtu asi nějakých 500 korun, plus minus.
Takže jako za ty peníze je fakt paráda. Sice to není life size, mohlo by to být ještě větší, ale i tak je to prostě zakrnělý Magikarp, který vypadá už celko jako pyšák hezky, plus má tu vibrující funkci. A opravdu, když ho necháte na zemi, tak on vám tam opravdu takhle poskakuje jak kapr a vždycky vám někam odpochoduje. Takže opravdu paráda. Další věcí, kterou jsem tam pořídil, je tenhle ten Double Pack Overwatch, který obsahuje Anu v alternativním suitu a Soldiera 76, kterého mimochodem jsem hodně chtěl, takže tenhle ten pack jsem opravdu hlavně kupoval kvůli němu a ta Anna je tam spíš jako bonus. Doteďka nechápu, proč jí zrovna udělali alternativní kostým a ne ten normální, ten basic. Pravděpodobně protože počítali, že vydají daleko víc Overwatch figurek, k čemuž bohužel nakonec nedošlo, takže Anna tuším, že se na jenom v tomhle co. Možná má ještě nějaký repeatnutý, teď jsem jistý. Každopádně, pokud jste fanoušci Overwatch a sledovali jste mě na předchozí videa, tak víte, že se můžete teď těšit na další. Takže tu máme druhý double pack, už jsem tady recenzoval Mercy a Farah. A tohle to je ten onen druhý double pack, co vyšel. U Overwatch ještě chvíli zůstaneme, protože ve finále jsem si nám pořídil ještě jednu postavičku a to je Reinhardt, který je teda jakoby Deluxe, oni všichni říkají jako těm figurkám všem asi Deluxe tuším, nebo ne Ultimate, ale tohle co bylo tuším označení ještě Deluxe, protože samozřejmě větší, oni se snažili u těch Overwatch figurek dodržovat velikostní že jo, rozdíly, takže ten Reinhardt je zákonitě větší než ty ostatní a byl zabalený v opravdu obří beně, kterou jsem si teď teda ještě nepřivez, mám ji furt u přítelkyně. Každopádně ji pak budu mít, takže ji určitě uvidíte v recenzi. Měl u sebe kladivo a co mě překvapilo, nebo takhle překvapilo, co si úplně zapomněl, že má u sebe, je jeho štít, který, jak vidíte, je opravdu obří, takže ta krabice obří je částečně kvůli tomu štítu, který, když se kouknete, tak je vlastně jakoby vzorovaný, má tam stejný vzor jako ve hře, mohl by být teda ještě víc jakoby průsvitnější, průhlednější, protože když ho dáte té figurce do ruky, tak přes ní není moc vidět. Každopádně všechno, jak funguje, se dozvíte v samostatném videu na Reinhardta, který je opravdu parádní. Mimochodem opět můžete samozřejmě do komentářů psát, co byste z toho rádi viděli. Je strašně vtipný, že člověk nakoupí tolik parádních věcí v zahraničních obchodech, ale v těch našich, když jde na lov, tak nakoupí minimum, nebo ne toho tolik. Každopádně je to asi moje prokletí, když jedu do zahraničí, tak vždycky tam udělám nějaký lov, i když to neplánuju a převezu tam tu tiranec nějakých věcí na recenzování, hlavně většinou těch, které se u nás nedají pořádně sehnat. A když už jsme u těch věcí, které se u nás nedají pořádně sehnat, tak je tady další věc, kterou jsem pořídil, a to je Black Series Cara Dune, která je upřímně strašně parádní, hodně se povedla, je hodně detailní, head sculpt má super, má i parádní výbavu prakticky za všechny zbraně, nebo většinu zbraní, který měla v seriálu, a k mý figurce Mandaloriana, kterou už vlastním, se bude opravdu hodně hodit. Nevím, jak je to vidět na kameře, každopádně opravdu za to stojí. Jak víte, má klasický Black Series obal, není to nějaká speciální edice, značení má 101. Určitě doporučuji všem fanouškům Mandaloriana, kteří už mají třeba Mandaloriana a Heavyho. Mimochodem škoda, že tam neměli Heavyho, protože toho bych si možná pravděpodobně pořídil. A dostáváme se ke konci k poslední věci, jak jste mohli vidět tady dole, co jsem bral. Je to též rozbalení, protože to mělo velkou bednu. Ale tahle ta věc potěší hodně fanoušky ruského světa, protože jsem si pořídil opět neplánovaně Spinosaura ze třetího jurského parku. Jak vidíte, tak je poměrně macek. A opět, jako všechny jak všichni dinosauři od Mattela, má i tenhle ten gimmick, otevírá tlamu.
a vypadá opravdu nádherně. A tahle ta věc mimochodem se taky nedá pořádně zatím sehnat v České republice a neměla pravděpodobně se dostat ani do Evropy, protože to není vlastně postavička z jurského světa, ale to takzvaná, tuším, že Legacy kolekce, nebo nějak tak se to jmenuje, a většina těla těch figurek z Legacy kolekce obsahuje vlastně charaktery dinosaurů a lidských postav z předchozích dílů, jako z prvního ruského světa a z jurských parků. A tenhle ten macek je samozřejmě známý jako hlavní dinosauří takový, já nechci říkat záporák, protože nemůžete říkat o dinosaurech, že jsou záporáci, ale prostě jako je takový ten ikonický nejvíc, že se je dinosaurus ze třetího dílu. A už to, že se nedal pořádně sehnat nikde, tak mě trošku jakoby nalákala na to si ho pořídit. A další věc je ta, že jsem ho prostě jakoby i celkově poměrně chtěl, protože se mi opravdu líbil a jak jsem mi říkal, je to poměrně ikonická postava. Mimochodem má celkem zajímavě pohyblivé nohy, ale to si všechno ukážem v samotné recenzi na něj, takže jak už jsem říkal, fanoušci jurského světa a jurského parku se mají opravdu na co těšit, protože tady máme tohle krasavce. Jo. Takže to jsou mý ulovsky ze Smith Toys, určitě to všem doporučuju, tohle hračkářství, pokud budete ve Vídni, vygooglete si, kde se to nachází, je to v obchodním nákupním centru, je to takový jakoby obří areál, kde jsou různý obchody a mimo jiné je tam právě Smith Toys, možná mají i víc poboček, každopádně to, ve kterým jsem byl, jak jste mohli vidět, tak je opravdu obří, připomínalo mi to Toys R Us, vlastně obchodní řetězec, který už neexistuje, který byl zrušený. A Smith Toys to mi to opravdu vynahradili, celkově ten požitek z obřího hračkářství, jo, kde máte možnost nakoupit jak akční figurky od Hasbra, tak takové ty sběratelštější věci. Jo. Protože i když třeba tohle je věc od Hasbra, tak už patří spíš mezi ty kolektorské, které prostě u nás v českých hračkách nenajdete, jo, v českých hračkářstvích. Nikdy jsem u nás v českém hračkářství neviděl žádné postavičky Overwatch. Samozřejmě tam měli tři prdele figurek, jak jste mohli vidět na Fortnite. Jestli to viděli, prostě jsem tady natáčel, protože jich tam fakt měli ranec. Jo, Fortnite prostě letí, přebyl Overwatch, já to beru, ale fanou u všech zůstávám pořád tyhle franchise víc. Takže ode mě spíš očekávejte recenze na Overwatch, než na Fortnite. A to, tímhle s tím bych se už asi s vámi rozloučil. Doufám, že jste si užili tohleto video, moji návštěvu Smith Toys. Doufám, že jste se trošku inspiroval, když pojedete do Vídně, tak co navštívit, jakožto sběratelé. A doufám, že se tam ještě někdy podívám, protože jak jste mohli vidět, bylo tam hromada transformerů a bohužel jsem neměl čas to pořádně projít a rozmyslet si, jestli si nějaké vzít. Dokonce jsem byl tuším trošku i jako nahnutej, že nějaký vemu, ale prostě byla to taková rychlost, že jsem prostě pobral, co se dalo. Ještě jsem si to stačil trošku přepočítat, jestli se mi to vyplatí a jestli vůbec za to mám. Myslím si, že se to vyplatilo, tenhle ten nákup. Musíte říct, jako, že plno zajímavých věcí. Doufám teda, že vás nějaké překvapily nebo potěšily a těším se na vás u dalších recenzí. Mějte se!